Ve společnosti Bydly jsme pro vás připravili nový produkt. Jedná se o fotovoltaiku pro seniory. Pojďte se mu teď podívat, kolik to stojí, jak se to instaluje a co všechno to obnáší. Součástí naší dodávky je dodávka fotovoltaických panelů, dodávka fotovoltaického střídače, kompletní instalační materiál a případná výměna boileru. A jak vypadá montáž? Pojďme se na to podívat. Systém je určen pro ohřev teplé vody. Řekněme, že od jara do podzimu si můžete užívat teplé vody ze sluníčka a fotovoltaika vám může ušetřit 10 až 13 tisíc korun. Dotaci ve výši 90 tisíc korun dostanete předem a fotovoltaika vás tak vyjde na pouhou 1 korunu.